Takže naše deska Identity navazuje na předchozí desku Anonymity. A Identity znamená už sama o sobě identita. A je to cesta hledání a teď jsme se už všichni našli, bylo to změna členů, změna muziky a tohle je finální podoba, do které jsme se chtěli dostat. My jsme přemýšleli, co bychom mohli přinést, než jenom ty samotné koncerty. Trošku jsme brainstormovali, seděli jsme vlastně s Petrem Fortem, s naším manažerem Booking, s Lukášem Richtaříkem z Championship Music a oni vlastně hodili do placu tuhle tu možnost spolupráce s tím Stagem, tím, že jsme vlastně dávali ty kytary tím dětským domům. Bavili jsme se s klukama, jestli bychom mohli dát něco dalšího. Zatímco z toho vzniklo, tak byl vlastně featuring s Markou Rybin, která nám hostuje na desce. A kluci byli a celý Skyline jsou hrozně super. Takže, ale zatím nic neplánujeme, uvidíme, třeba z toho něco vznikne. Až odjedeme tohleto turné, tak na jaře chystáme ještě vlastně takovou poloviční šníru s jednou kapelou, plus se strašně moc těšíme zase na letní festivaly a máme v plánu ještě natáčet asi v únoru novej klip.